Moravia s 1, Broadway Black Arrow s 2, Apacordy s 3, Alicien Hedvábí s číslo 4 a tady máme také 5 a to je Night Silver Sun soupenku. Tady druhý číslo 26 se na dráze objeví pětice vypetek, Barčeta, Broadway a Palicien a Night Silver Sun a pouze první bude mít zajištěnou na finálovou dečku z pruhy a s červeným číslem, tedy 6. A bylo odstartováno. Nejlépe vyrazila 5, to byla Night Silver Sun, nyníž ale ve vedení 3, to je Apacordis. Apacordis s poměrně velkým náskokem před Broadway Black Arrow, před Barčetou a Broadway Black Arrows. Broadway se dotahuje na druhou Barčetu, Apacordis stále ve vedení, Barčeta druhá, Broadway třetí. Apa stále s velkým náskokem 3, 1, 2, 5 a 4 podzimního derby. A favoritka favoritek. Dík hope. A start. Nejlépe vyrazila 4, to je Anetka České Tůně, níž ale ve vedení High Hope, ale na vějšku tam je 5, to je Arcia Mons, High Hope, Arcia Mons na pozici 3. Intrika, High Hope, Arcia Mons a na 3. pozici Velký boj a nyní se na ní propracovala Apa. High Hope, Arcia Mons a Apa, to bylo podle mého pořadí na prvních 3 místech, nicméně počkáme si. Vítězkou podzimního derby v kategorii Vypečená se stává High Hope ze Springbar Trestkových z Mladé Boleslavi. Gratulujeme. Čas High Hope ve finále 23:06. Místo druhé Arcia Mont of Karine doktora Martince. Gratulujeme. A na stupínek číslem 3 se postaví Apacordis pana Poláka a slečny Samolejové, taktéž gratulace. Místo 4. Zon Eagles Ice Shockwave, místo 5. Intrika ze Springbard a místo 6. Anetka České Tůně. Sledujete 3 nejúspěšnější